Ahoj, zdraví vás Robert a další mňamka do vašich domácností je kuře na paprice. A tím, že jsou z Moravy, tak si troufnu nazvat brněnský kuře na paprice. Co budeme na to potřebovat? Budeme potřebovat skoření sůl na vychucení masa, sladkou papriku, cibuli, kuřecí maso, nejlepší jsou prsní řízky, ty jsou nejulíbenější hlavně u dětí, protože nemají žádný tuk. Je tady mlíčko, smetana, jížka od knoru na zahuštění, bujon na vychucení, olej a já, tak můžeme vařit. Rozpustíme si bujon v horké vodě, který použijeme v přípravě kuřete na paprice. Zatím si připravíme základ. Na oleji orestujeme cibulku do růžova. Dáme trošku víc. Cibulku orestujeme do růžova. Bujonek se nám pěkně rozpouští. Maso máme lehce nakořeněné pouze solí a pepřem, není potřeba přidávat vůbec sůl, protože celé jídlo se nám vychutí bujónem. Do základu přidáme sladkou papriku a zalejeme bujónem knor. Základ nám vaří, bujón v základu, tak si opečeme maso a můžeme maso vložit do základu. Prsíčka opečeme z obou stran. Prutka na voleji. Není proto, aby se prso udělalo, ale proto, aby mělo nějakou barvu. Prsíčka máme krásně opečený po obou stranách a můžeme vložit do vařícího základu, kde je udusíme do měka. Až prsíčka změknou, vytáhneme bokem a doděláme si pěkně omáčku. Masíčko máme udušený, ale předtím, než ho vytáhneme ze základu, si ohřejeme smetánku a mlíčko. Můžeme klidně smíchat dohromady, vůbec to nevadí. Mlíko se smetanou ohříváme, přidáme do základu a v mezičase, než se mi udusilo masíčko, uvařil jsem si jako přílohu k tomuhle nejvhodnější noky. Hodí se i těstovina, hodí se vařený brambor, hodí se knedlík. Noky jsou taky fajn. Tak, pěkně nám to vaří. Musí vařící do vařícího, aby se nám to nezdrclo. Maso vytáhnutý, smetánka s mlíčkem přidaná do základu omáčky a teď si všechno zaustíme. Já používám hotovou výšku, od knoru teda, a pomaličku do vřelýho základu sypeme jížku do požadované konzistence. Takže hustší omáčky. Přílohu jsem zvolil noky, nemusíme se bát, pomaličku stačí jenom trošku provařit. A pak omáčku vycedíme a můžeme servírovat. Omáčka dochucená, zahuštěná a nastává cezení. Cezení není podmínkou, není důležité, ale pokud chcete zbavit omáčku od všech nežádoucích věcí, jako jsou třeba pálené cibulky nebo nějaká barva, cokoliv, hrudka, která může nastat, je to na místě, ale není to úplně tak důležité. Omáčku vycedíme, probubleme, dochutíme a můžeme servírovat.